na frekvenci 1. Já vás všechny zdravím, dámy a pánové, kurre, a i všechny, co nás třeba posloucháte, kurre, na tém internetu a máte tam www.frekvence1.cz. S váma je Rudíček, dneska tu mám, kurre, aj pivečko, ale hlavně bacha, děcka, dneska večer ve 22 hodin budeme všetci držet palečky, kurre, té babě krásné, rozumíš, ten špotákové s tím oštěpem, jo? A já jsem si pro dnešní příležitost, kurde, já jsem děcka sehnal normálně aj ty gumaky, jo? Čum na to, jo? Vy to tu teďka nevidíte, a já to tu mám dneska vlastně všecko v hadečku. Zaber mi to, jo? My tu pro vás točíme aj video, abyste mi věřili, že Ruda normálně sehnal poslední holinky, ty slavné holinky, rozumíš? Bohužel děcka byly to 36, jo? Ale Rudiček, synek šikovný, si tam normálně vyřízl díru a podle mě, děcka, jo, já vám říkám, že celý olympijský tým to teďka podle mě skopčí, bo já jsem vymyslel, děcka, první gumáky s klimatizací, jo? Myslím, jako zvětráně, no. Ještě podej mi ten oštěp, prosím tě, aby to viděli, jo? Ano? Já jsem si, kurde, normálně, já jsem si tu vzal aj oštěp, jo? Čumte na to, normálně, škoda, že to nevidíte, ale za chvíli vidíte. Fajné, noni? Ha! Takže dneska Ruda, kurde, fandíte Baře Špotákové a já vám říkám, že dneska hodí, kurde, přes 100. To bude taky rekord, že to ještě nikdo v Londýně nezažil. Jdeme na to, rubejte s Rudou na frekvenci 1, posílám vám Mikea Oldfielda a už za chvíli si hrajeme, děcka, kurde, medaile, modlitbu za medaile. Dupej to tam, mačkej to. Hudba, zprávy, zábava. Londýn, 2012, Londýn. Převážně české písničky.